No, na to šla jenom uklidit. Tak to jo. Sklidňují podráždění očí a účinně je zlehčuje. Pak ukázala babice, jak je čistotná. Jde na bedínku, že chodí sama. Tohle taky začíná pěkně karamelizovat. Takže tohle ještě lehce ochutíme citronem. Nebojte se to fakt udělat trošičku kyselější, protože to pak nebude voda, ten dezert. Nesmí být dezert nikdy úplně sladký, ale trošičku i slany může být. Takže normálně ten karamel takhle ochutte soli. Udějte to doma a dáte mi za pravdu. Připravené meruňky, hodíte. Pěkně. Takhle na ten karamel. Teďka, jestli se nám zdá, že tam je karamel, meruňky, v pohodě. Žádná stres, žádná panika, protože vezmete pána Grumu, si radši počkám. Dobrý. Ale jak říkám, lehce hřát, pokud ty meruňky budete prudce vařit, tak to budete mít výborný prostě nějaký meruňkový domácí kompot. Tak, teďkom si jednoduše promíchám věrožice rozpuštěného a přepuštěného masa, nebo můžete použít normální maso, ale vždycky dejte palačinky na másle. Sledujte. Meruňky. Krásně se karamel rozpustil, zůstala dokonalá glazura. Nevařit dál, protože by byly úplně potom jak kompot. Příjemně můžou křupnout, ale nesmí být rozvařené. Dáváme bokem. Takhle připravenou vlastně tuhle tu dobrotu na tu vomáčku necháme ještě lehce svařit, dáme smetanu, čokoláda, hotovo a máme čas i v klidu už jenom připravit palačinky. Takže, takhle krásně lehce potřít, než budete svařit nějaké palačinky, protože pak riskujete to, že nebudou tenký, křupavý. Lehce, dejme tomu po hodině z lednice vyndané prostě těsto na ty palačinky, rozlijete na připravenou pánev a opravdu v tenké vrstvě. Pokud máte rádi tlustší palačinky, OK, můžete si přidat trošičku těsta, já mám rád tenčí, protože vždycky mě zajímá ta náplň. Takže smažíme do zlatova, doděláváme omáčku, sledujte, úplně jednoduchá věc. Teď si smetany, teďkom si vezmete metličku, lehce promícháte, ale v finále nalámete 100 gramů čokolády, která se nesmí v žádném případě ale už vařit. Vy si můžete maximálně takhle připravit, tak si můžete najít v časopise Sedmička. Teďko jenom takhle cik-cak rozhodíte meruňky, oříšky, máme málo čokolády, jsme stresoví, nervní, tak si dopřejem. Pěkně ještě zasypete strouhanou čokoládou nahoru, aby jsme se měli úplně nejlíp. Tak, domazit mátou, ale hlavní je se naučit perfektní palačinky, dobře naplnit krémem, k tomu vyšvihnout krásnou prostě čokoládovou omáčku a hostovi popřát už jen dobrou chuť. Čurulo. Čo? Čurulo. S Míškom, keď sme čakali na sanitku, kedy sa konečne dostaneme domov. A preto, ako som písala vám, že Saška chce pomôcť Saške, tak som vďačná Vilovi a celému siedmému nebu, že sa vám pomohlo. Lebo viem, že je to veľmi veľká pomoc, to auto. A dúfam, že vám bude slúžiť. A verím, že Saška všetko zvládne, lebo Sašky sú bojovničky. Myškovia a myšky tiež. A verím tomu, že aj vy to zvládnete a čoskoro sa vám aj ten tatino vráti. Pretože vy ho máte práve takého, ktorý by sa chcel starať a mal by s vami byť. Že si to ty, ale ona zatokala do poslednej chvíle. To sú pravidlá hry v tejto relácii. Zatokať do poslednej chvíle. Chcem ešte teda doplniť niečo. Pozri sa, jedna vec je auto, druhá vec je, že teda budeš chodiť veľa do Bratislavy a tak prosím ťa príjme ešte, že 1000 eur na pohodné hmoty. Niekoľko plných nádrží, ktoré ti proste pomôžu. Ďakujem. Ty sa páči.
že je nějaká babička, která je hrozně populárna. To je pro Míšu. A že je nějaká mikina, po které jsi navštěv užila, ale tak to je pro teba. A samozřejmě pro našich malých bojovníků, kteří byli dárcami. Ali, Saši, celá rodinka, držím vám palce, aby věci dobře dopadly. A samozřejmě, kdybyste něco potřebovali počas toho, ako bude Saška v nemocnici,